tyhle dva bílý kusy masa. S tím nejmenším kouskem. Tak sladle. Takové. Můžeme mít nějaké to vláknina, jako kdyby. A je to dobrý. Vaničko. Vaničko. Jedno z těch lepších omšových vín. Plný Plzeň. Ne, nepojď. Tady skurvené malé mužky. Štípou. Všude. Ani jich není vidět. A prší. A pivo je tu drahý. Prší nevadí, ale pivo, že tu je drahé, to už jako je jiná. Nevadí, že prší, když mladík nepromokáve věci. To je pohoda. A český Plzeňči to berou. Berou. Beru. Nebere. Jo, ukaži na kameru. Taková rybka. No. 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 Jemore, všetky piva, čo tu pijem, sú stejné. Není rozdiel, žiadnej chute.